ráno. Hej, chlapi, ale si vám to nedošlo po levé straně, je možná hlavní silnic. Jen tak. No. Co mi s tím, že tam by to bylo taky volné ty. Já vím, kdyby tam to nešlo. Ještě jednu jadu. Ještě repete. Ne. Jardo. Ne, to ne. Jorinku. To trapný. Jardo. Prosím. Ne. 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 Ne.